svaté. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží i společenství svatého Ducha s vámi se všemi. Pán nás pozval a chce nás obdarovat svým slovem a nezaslouženým darem Eucharistii. Dnes se to stane ve chvíli ticha, svěřme do Božího milosrdenství naše prohry, naše hříchy. Vyznávám se, že mám ctímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Ale podle svého slibu zůstává stále s námi.
neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Amen. Čtení ze Skutků apoštolů. Když byl Ježíš vzat do nebe, apoštolové se vrátili do Jeruzaléma na skoli, která se nazývá Olivová. Je blízko Jeruzaléma, vzdálená jenom délkou sobotní cesty. A když přišli zase do města, vystoupili do hořivší místnosti, kde bydleli Petr a Jan, Jakub a Ondřej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matouš, Jakub a Alfeus, Šimon Horlivec a Juda, Jakubův bratr. Ti všichni jednomyslně se trvávali v modlitbách spolu se ženami, s Ježíšovou matkou Marií a s jeho příbuznými. Slyšeli jsme slovo Boží. Aleluya.
oči k nebi a modlil se. Oče, přišla ta hodina, oslav svého syna, aby syn oslavil tebe, obdařil se mocí nade všemi lidmi, aby dal věčný život všem, které jsi mu dal. Věčný život pak je to, že poznají tebe jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Já jsem tě oslavil na zemi, dokončil jsem dílo, které jsi mi svěřil, abych ho vykonal. Nyní oslav ty mne u sebe, Oče, slávu, kterou jsem měl u tebe dříve, než byl svět. Svěřil jsem tvé jméno lidem, které jsi mi dal ze světa. Byli tvoji a měj si je dál a zachovali tvoje slovo. Nyní poznali, že všechno, co jsi mi dal, je od tebe. Vždyť slova, která jsi dal mě, dal jsem jim. Oni je přijeli a skutečně poznali, že jsem vyšel od tebe a uvěřili, že jsi mě poslal. Já prosím za ně. Neprosím za svět, ale za ty, které jsi mi dal, vždyť jsou tvoji. A všechno mé je tvé, všechno tvé je tvé. V nich jsem oslavil. Už nejsem na světě, ale oni jsou na světě a já jdu k tobě. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Ptáme. Pane, dá
dá se mé srdce nazvat hodným chrámem pro tebe? Je opravdu prostorem důstojným, svatým a čistým hodným tebe? Nepodobá se tvůj svatostánek ve mně spíš televiznímu přijímači, kde neustále přepínám na množství různorodých programů? Ať už v nich vidím tebe, či dobré věci tebou stvořeného světa, nebo naopak to, co uráží tvůj obraz, znehodnocuje, zahanuje a ničí duši, stvořenou k tomu, aby byla nositelkou tebe. Lekněská modlitba, kterou jsme slyšeli v tom dnešním evangeliu, nám ukazuje, jakým chrámem lásky je srdce Kristovo. Prosízené z Otce zjevuje hlubiny svého vztahu k nám, chce, abychom měli podíl na jeho slávě, vyznává nám lásku v intimitě, jaké je schopen jen Bůh, láska sama. A pokud jsme ukrytí v této jeho modlitbě, pokud nás přijímá tento vesmír lásky v jeho srdci, jaké bezpečí a jistota nás obklopují. Jak málo si to uvědomujeme, jak chabě to zakoušíme a jak málo jsme za to vděční. Tuto modlitbu se nemůžeme modlit s Ježíšem jeho stejnými slovy. Je až příliš dokonalá pro naši ubohost. Propast, která nás oddělí od božského sdílení uvnitř nejsvětější trojice, nás nekonečně přesahuje, ale už radost z toho, že nás tato pánová modlitba neustále nese, drží, chrání a zajišťuje plnou rozsahu potřeb našeho života, už to je chvíle nesmírného a přímo nezaslouženého obdarování. Tu Ježíšovu velekněžskou modlitbu bychom měli číst vždy na koleno a místo vlastních slov pouze bytostně souhlasit se vším, co Pán říká. A tak, Pane, nauč nás číst tvé slovo. Nauč nás číst tvé tajné vzkazy i mezi řádky. Amen. Yeah.
jeho posvětění Boha, abychom dovedli čerpat z jeho daru. Dávej se poznat skrze církev lidem, kteří tě hledají. Posvěcuj si prací a obětuj svých věrných. Projev svou lásku na těch, kteří snášejí urážky z lásky ke Kristu. Prosíme tě, slyš nás. Naplň blahem duše zemřelých při pohledu na tebe. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme za farníky. Prosíme tě, slyš nás. Bože náš Otče, prosíme, dokonej v nás dílo Ducha Svatého, které započal Ježíš Kristus, který s tebou žije a kraluje na věky. Amen. Proto tě, Otče, pokorně prosím,
posvěd svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, zavři večeři chlém, zdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho kříží, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal si učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to podejte na mou památku. Tajemství víry, kdykoliv víme tento chléb, a kdykoliv víme tento chléb, zvěstujeme Tvou smrt a čekáme na příchod Pána Ježíše Krista. Toto nám památník spasitelné světlé světa, jeho vzkříšení na nebe vstoupení a očekávání oslavného příchodu přinášíme ti Bože, toto díku vzdání, to oběť živou a slavnou. Zajdi na opět celé církve, že tě toho vytvořil syna a jeho oběti jsme byli s tebou smíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, dáme jeho svatým duchem a jsme jedno tělo, jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze milé se před tebou stáváme oběti úplnou, zdavičnou, abychom dostali dědictví svými vyvolenými s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií. S tímhle školy a slavnými učeníky, se svatým Stanislavem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevňuj ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, město a všechny koupeny. Slyš naše prosby, dobrodivý Otče, a služí nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smluj se nad svými rozdělnými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej své království, naše zemřelé bratry a sestry, všechny, kdo z tohoto světa odešli tvém přátelství. Smrt už je teď, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, bo skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a mě je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky. Podle spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se Bohu. Bože náš, jeho Syna nebesí, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Amen.
spasení. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista.
modleme se. Bože, původce naší spásy, ty nám dáváš pokrm k večnému životu. Upevni v nás jistotu, že oslavíš celé tělo církve, jako jsi oslavil její hlavu Ježíše Krista. Neboť ono se použije a kraluje na věky věků. Dnes je sedmá neděle velikonoční, modlitba máme pamatovat také za ty, kteří pracují se sdělovacími prostředky. Tato mše svatá byla obětována za pár lidí. O 10 hodin Budkově celebruje monsignor Pavel Husák, světící biskup. Francízovžově 16.30. V pondělí je svatá Marcelina Petra Mučeníku. V úterý je památka svatého Karela Tabanky a druhu Mučeníku. V 8.30 zde mše svatá. Svatého Bonifáce, biskupa mučeníka. Jemnice poprvé 18 hodin kostel svatého Jakuba, už je svatá. Pátek je svatého Norberta, biskupa je to první pátek. V 18 hodin jemnici už je svatá. V sobotu od 9 do 10 hodin je možnost slavit svátost pokání smíření. Je to především spověď dětí a rodičů a já bych dodal i kvotru. Takže prosím za otce Josefa, aby pokud rodiče mohou, tak se třeba i po dalšího hodce smířili s Bohem a s církví, aby děti nepřicházely k obědnímu stolu jako siroci. V 11 hodin budou křtíny a v 18 hodin v sobotu za rodinu Čelovdovu a Pravou. Příští neděli je slavnost Ducha Svatého. V 9.45 bude první svaté přijímání dětí. Bude sbírka na charitu a končí doba velikonoční. V 8 hodin bude mše svatá. V 11 potom Budkově a 16.30 Rancířově. Každé poledne zdává se Maria prosleze Kristův pokoj u nás a mezi námi ve světě. Bohoslužby svatého Jakuba v 18 hodin lichý čtvrtek a svatého Víta v 18 hodin čtvrtek. A modlíme se za pokojné vyřešení konfliktu na Ukrajině. Přeji vám požehnaný den a k tomu přijměte kněžské požehnání. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pána. Bohu.